Kámo, co to je? Ten, jo. To má kou zebru, ty vole. To má velblo. To je zebra. Můžeme, kámo, začít? Má už to tady trochu nahřát tu atmosféru? Tak jenom, pojď. Tři, dva, jedna a čus! Začneš ty? Počkej, tak jo. Já mám začít já. Ne, začni ty. Tak jo. Wow, takže čau, já jsem Danny. Wow, takže já jsem Filip. Filip, wow. Filip, Filip, wow. Filip, Filip, wow. Filip. Chtěli jste ho do videa, jak je tady po 20 letech. Jsem tady v novém síle. Novým designu, nebo jak se tomu říká, že jo? Spíš. Dnešní video bude krátký. Chceme vám totiž oznámit, že plánujeme takovou novou sérii. Čeho? Takovou novou sérii videí. To má. Protože my děláme videa. Hej jo, fakt. Takže to bude video. Stýne. Přesně takhle to paráda bude. No. Takže co vlastně vy musíte udělat pro to, abychom my to vůbec měli natočit, ne? Přesně tak budeme. Ne. Přesně tak my budeme. Vlastně vy budete, takže všichni budeme spolu. Jsme ještě jednou, kámo. Takže lidi, víte, co vy musíte udělat, abychom my něco udělali? Abychom prostě udělali tu novou sérii těch videí, co plánujeme. Bude to takový nový formát, něco úplně novýho, co ještě nikdo tady v Česku. Já jsem to neviděl, jo. Kámo, já to neviděl. A bude to něco novýho, ale abychom to natočili, musíte vy, co na to teď koukáte, napsat dole do komentářů jednoduchou větu. Řekneme vám takový příklad, jak by měl vypadat, takže Filipe? Takže namalujte. Ne, nakreslete. Jo, nakreslete. Nakreslete. A pak něco, cokoliv za to, co vás napadne. Cokoliv, úplně všechno. Jen třeba, já nevím, smusa ve spodním prádle, nebo něco takové. A nebo rovnou nahýho Filipa. Nebo rovnou. A nebo tam má, no jasný, nahýho Filipa. Můžete tam napsat úplně cokoliv, nakreslete a nějakou větu za to, je to úplně easy. A nebo svegera. Jako ten párek. Párek. Jícha v rohlíku, kámo. Jícha v rohlíku. Můžete tam napsat jícha v rohlíku třeba. A můžete rovnou i napsat více komentů. Jakoby víc věcí prostě napíšeš, ten jícha v rohlíku, odklikneš nahý Filip, odklikneš smusa ve spodním prádle, odklikneš. Jo, přesně to. Všechno můžeš odklikávat. Teď přijde to drama, na který čekáte už rok a pár měsíců. Tak přijde takový to tím bubnem, kámo, takový tím časov. Přijde challenge. Jo, ty dlouho, ty vole Andy. Díky, díky, uklidněte se, díky. Vypadni. Jo, slyšeli jste dobře, chceme udělat zase challenge a bude to spojený právě s touhle sérií nových videí. Ty challenge nebudou jen tak obyčejný, třeba s párek v rohlíku s jíchou, nebo s kořici nosem, nebo takovýhle věci. Vlastně to bude trošku exkluzímo, kompaníno. Jo, přesně, bude to takový exkluziv. Special man? Já? To tady vymýšlí ten nový slova, ty vole. Bitch? Já? Tak jo, to bylo asi všechno. Filipe, chceš ještě něco dodat? Já vám chci říct. Jelikož skládám básničky a mám takovou básnin tady, tak jsem ji připravil na ten konec toho videa. Hovno. Můžu to říct teda? Tak pojď. Takže, tímto bych chtěl říct, že končí toto video. Je to krásný pocit, když mám na své hlavě hovno. Bože. Miluji ten pocit, když končím tohle video, cítím další šanci, že další lajky ukončí svoji minulost. Filipem Shakespeare, úžasný. Kupujte na YouTube. A tímhle s tím bychom chtěli říct, že v tomhle videu je to asi tak všechno. Děkujeme za sklenutí a jedný vám ještě něco řekne. Já už nemám co říct, takže mějte se, doufám, že těch komentářů bude co nejvíc, buďte kreativní. Mega bomba, hustý a chceme lajky. No, to je přesně toho, co jsem myslel, takže se mějte a čau. Čus. Takže, vy musíte napsat tohle do komentářů. Ty vám to nejde. Nakreslete. Tak. Nakreslete do komentářů. Takže, to je ta nová funkce na YouTube, o který nikdo neví.